V dnešním videu se budu snažit vytrolit své teammaty ve Fortune Towers, tak doufám, že si videjko bude líbit a že tam zandášte odběr s lajkem. Tak a my tady máme první hru, kde chci vytrolit svého teammata. No a jak tak vidím, ten hodil svartu, takže skočím za ním. Jo, mám jedno hapko. Logicky tady ho asi podkopat bude o něco těžší, protože on asi chcípne sám. Jo, dobrý. To můžu tady trolit rovnou lidi, ne? Naš teammate, prostě jako... No, tak teď jsem vytrol sám sebe. Nepovedený pokus, samozřejmě cenzura. Na já srandu. Jdeme další kolečko. Budeme dělat, že tohle je první hra, ne je to druhá hra. Protože se mi to nepovedlo, jo. Byla to prostě mapa, kde se nejde vytrolit, nebo to aspoň musím načasovat a načumět jenom do záznamu, jestli se mi to nahrává. No to je jedno. Každopádně můžete mi napsat nějaký komentář, mě to potěší, jelikož u minulých videí mě to strašně potěšilo, za což vám moc děkuju. No, my ho jdeme vytrolit teda, no, takže mám tady vůbec žádné věci. A to bych musel mít třeba něco, jo, to bych musel mít něco, nechce mě spíše on vytrolit, jakože, hoďte, běž tam. No, já si myslím, že tohle bylo úspěšný, on umřel na papouška. Papoušek to takzvaně vystřelil a řekl mu, že tohle je moje místo, běž třeba někde. To jsem neviděl, každopádně ten troll byl úspěšný, no, úspěšný. My pak půjdeme na další koleso, koleso. Teď bych to chtěl dohrát, jelikož mám na to chuť, teď je to docela dobrá hra a když mám teammate a vytrala jsem ho, tak má i hned lepší náladu. Což o tom to je lidi a doufám, že mi Syria Curry za to nedá ban. No, každopádně Syria Curry, takhle tak ti to budu trolit i možná tvé adminy, pokud budu s něma v týmu. Pokud teda oni nevytrolí mě. Ok, dobrý. No. Yes, pas. No, vůbec. Že je takový. Jaj. No, my jdeme na další hru, jelikož to se povedla sice, ale pak jsem zemřel, takže to je stejně jedno, ale aspoň jsem toho teammate vytrolil, takže je úkol splněn pro první hru. No, jsem když tak za nějaký zvuky či kašlání jsem trošku nachcípaný, tak doufám, že vám to vadit nebude. No každopádně tedy můžete nahodit ještě jednou odběr se zvonečkem, od mě to podpoří. Budu natáčet tím pádem víc videí a uvidím, že se vám to líbí, jo, můj content, doufám, že se vám teda bude líbit. A tahle mapa je jak pro trolling dělaná. Já budu dělat, že jako jdu pryč. Dobře, tak myslím si, že... Já nesmím použít ten trident jakože na fight. Ne, můžu vlastně. Joj. Já jsem si to trošku spletl s challenge, no nic. Jaroslave, jdeš do lobíčka, jsem chtěl říct. Ty si tam spapej nějaký ty vesničany, au. No tady tohle kolo se mi nepovedlo, takže my jdeme na předposlední, asi, uprdla si, no to je jedno. Já jdu s tím Rosondosem, jelikož ten se trollil jako báseň a spadl do vojdu jak hruška, takže já si myslím, že asi dobrý. Teda pokud to neodpojí z areny, jako tady třeba Nanook 421 a tahle ta mapa, hej, co tu mám udělat, bro, mám na tebe udělat huču, nebo jakože... Počkej, napapaj se. Sice jsem schodil i sebe, ale neřeklo se, že se sebe nemůžu schodit a schodil jsem aspoň teammate, takže úspěšný. My jdeme na poslední kolečko asi, koleso. Koleso. No a já si myslím, že tohle by mohlo být poslední, no. Jelikož je to docela náročné někoho vytrolit zrovna v ten čas, je to jakože hodně náročný, no. Jako pro někoho ne, že jo, kdo tam Minecraft hraje 24/7 takzvaně.
čau do cíle egg a je tu zase ta blbá mapa. Ne, jestli to spavne, že já tě zabiju. Přísám, že tě zabiju. Stoupni si na to TNTčko. Škoda. No, a já se s toho odloučím. Do cíle egg byl úspěšně schozen. Já už tady nemám jakože co si vzít, bro, vidím úplně černo. Jo, to nikdo neviděl. No každopádně, já si dám ještě jednu hru. No, já si dám ještě jednu hru, jelikož tohle to bylo tak neúspěšný. Sice jsem po něm hodil vajce, on odletěl takzvaně, on spadl do kompostéru takzvaně. A my si dáme ještě jednu hru, jelikož mě to baví. Pro part 2 tady dejte 5 lajků, vy to dáte jak nic, já vám věřím. 5 lajků, to je pro vás nic. A já mám schodit svého teammatea, tak schodím tady nějakého aspoň Maria. Jo, tuto lítá. Pozor. Tady schodím nějaký týpky. Mario. Out. No. No a já si myslím, že tady by to bylo asi všechno. Jelikož, no, je to asi všechno. Já se s váma loučím, skládejte básně, mějte se krásně a dejte odběr a to je všechno. Čus.